Dobrý den. Vy taky hledáte práci? Ne. Já hledám odpověď na otázku, co je pravda. To je zajímavý. A jak chcete tu odpověď najít? Vy mi ji řeknete. Cože? Vy mi řeknete pravdu. Dobrý den, vy budete jistě Pavel Černý. Ano, přesně tak. Já jsem Řetislav Pokorný. Pojďte dál, posaďte se. Promiňte, hledáte někoho? Nenechte se rušit. Já hledám jen pravdu. Cože? Kdo jste? To jste mluvil se mnou? Jen jsem myslel, že za vámi někdo stojí. Omlouvám se, přejdeme k pohovoru. Řekněte mi, proč chcete dělat práci recepčního? Rozuměl jste otázce? Jo, rozuměl. Jenom přemýšlím, jak vám nejlíp lézt do prdele. Tak to je těžké. Možná kdybyste byl žena a měl mini sukni, jak byste si mě získal. Takže jsem bez šance? Uvidíme. Nejdřív mi řekněte, proč chcete tu práci dělat. No, protože potřebuju prachy. Jinak bych to nedělal. Dobře. A máte praxi? No, měsíc jsem pracoval v hypermarketu na kase. A jak se vám tam líbilo? Ale sralo mě to tam. Šéf byl debil a furt mě buzeroval. Tak tady čekejte to samý. A umíte to s lidmi? Moc ne. Většinou jsou to debilové, co mě otravujou. Jste spolehlivý? Ani ne. Ráno si vždycky dá 3 spy. Kašlu na to, že jsem být v práci. Stejně to tam sere. To taky v práci sere. Celý den dělám pohovory s kokotama, jako jste vy. Řekněte mi ještě něco o svých koníčcích. Já se díval na pornofilmy. Nejradši mám Asiatky s černochama. Gangbang. Znáte to? Jo, to mám taky rád. Taky se na to koukám. Jaké platové podmínky byste si představoval? Aspoň 20 000. Čistýho samozřejmě. Tak to máte smůlu. My naše zaměstnance oškubáváme, kde to jen jde. Budete rád za 7 000. Hrubýho. To je na hovno. Já vím, ale vy s tím nic neuděláte. Jste kretén. A vy zase hajzl, se kterým tady ztrácím čas. Teď vám řeknu, že vám do týdne zavolám, ale samozřejmě, že ne. Před váma tady totiž byla blondýna s hlubokým výstřihem. Tak naschle. A jděte do prdele. Polip mi. Bože, co jsem to zase říkal za blbosti? Vždyť to byla pravda. Zařídil jsem to tak, abyste říkal pouze pravdu. No jo, ale... Ale co? On byl taky nucen říkat pravdu. Nebylo to tak lepší? Oba jste věděli, na čem jste? No to jo, ale kecali jsme blbosti. Tím pádem už znám odpověď na svou otázku. Myslíte na otázku, co je to pravda? Přesně tak. Pravda je blbost. Tak to máte pravdu. A kdo vlastně jste?